kreslenou. No, ona tam je tadle i tadle ta. No, ale je. Jako ten trojuhelník je tady. Jo. A tady teďka my stojíme, tohle to je tuhle ta rokle. Jo, to je tuhle to, jo, ta rokle. Jo, protože ta cesta původně šla touhle rokličkou. A podívej se, že on to má úplně přesně i tohle to, co jde nahoru k medníku. No, no, no. Takže on to má na milimetry přesně, všechno. A to je ta mapa, která bez tý bych já nevěděl o žádný cestě, která tady v té době tady byla, že jo? Protože rozumíš, on má zakreslenou tu cestu tady, vidíš? Jo? Tu rokli. To je prostě, to jsou maličkosti, ale důležitý, hrozně důležitý. Tam se chytuje.